Jdu na ty pikemeny. Jo, to bude nekonečný tah. Je jich něco méně, 4, 8, 12, zase jich je 20. To zní jak VHS, tyhle ty zvuky. Sama taktika, jak předtím. Je, nemám blesk. Jak to? Tak tohle nevím, teď mám nějaký docela silný pochybnosti. Kdyby ale všichni by umřeli. Skip. Vy se asi budete muset obětovat. Kamarádi. Pich. Ja. Jeden z tak dvou. Pich! Znova pich. V pich. Kolik je to? Jeden. Pich. Takže skvělý. Yes. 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 Pich. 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 Skvělé. Jo, vyhrál jsem, ztratil jsem jen 20 lupičů a 14 lupičů. Takže ty to nechci. To uděláme asi hlavně, z toho nevíš. Tohle. Dostaneš jednoho sedláka a nechcípni, nebo radši pět. Tak. A ty. Půjde nahoru. Sejme tohle, sejme tamhle to, vrátí se to. Ty budeš proskoumat tady dolů. Ale 20 dřeva, jo, já jsem to asi někde sebral. Skvěle. Tak jo, myslím. Šermíři! Mám šermíře. Mám to dobré 10-minutový díl, ty vole, jenom s tempem. Já toto nemůžu, já jsem to nutně potřeboval suroviny všecko, jo. Já si myslím, že mám šermíře, vypadaj tě a tě děsně. Tak jo, jestli to poslouchám. Doufám, že jsou dobří. Ještě kavalíři? Takže raz, dva, kolik je jednotek? Pět. Raz, dva, tři, čtyři. To vyjde akorát, když vyhodím ty zasraný skupiny. Ne, raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, jo. Umím počítat do pěti, skvěle. Předávám tak, promiň, že to bylo tak dlouhý, ale to byly docela silný boje. Z mý strany takticky. No, jasně, díky. Já se můžu ukončit. Jdeme nebo nahoře, co tam je? To nevidím. Oho, kavalíři. Nasrat, ale tenhle artefakt je dobrý. Normálně tak vypadá.
Gargoyle. Teď budu muset porazit Gargoyle. Ty taky nevím, kolik odkaz. Aaaa, to bude bolet. Nenávidím Gargoyle. Nenávidím s kozama. S velkýma zubama. Kruci písek, tak skoro 4, co to je? 5, 1, 10, 5. Něco jako můj lukostřelec v tom případě. Takže vraňte lukostřelce. A doletí přes celou mapu. Dobrý, nejsou tak silný, jak se myslím, že jsou původně. Ale to, že přeletí přes celou mapu, okamžitě bude docela. Tady je jeden, tady jsou čtyři, takže zakouzím požehná na sedláky. Sedláci jdou do boje, pich. To byly jedno. Bože, a to byly požehnány na maximální zranění. Zabij aspoň jednoho sedláku zasraný. Fajn. Tak už mám důl na gemi. Nebo i drahokami. A ještě si dokupuji druhý na dřevo. Můžu něco koupit? Nejsou prachy. 23 tisíc. Ale co bude to budu mít? Nebo budu mít asi. Koupím ještě detaily. Tady to, tady to je 20. Krystalů, krystaly nemám. Jsou kusek odsud. Tam asi si zajdu pak. Skvěle, u mě to vypadá dobře. Tak jo, předávám tah. Jeden boj. Tak, takže bych... Pike of Swordmen. Lots of Swordmen. Lots of Centaurs. Já nemám kam jít, to jo. Já si pak zkusím vlíst na ty pikemeny. Nic no. Co zbývá? Tady je nekromanský město. Ale jsem barbar. A tady je nekromanský město, nekromanský čarodějní. A to by se docela hodil. Je půl, takže 10 minut uběhlo. Počkej, tak já dojedu svůj tah. A zabiju pár pikemenů. Pikemenů. Kolik mám? To je 400. Oh shit, 25. Já jich mám 15, 25 to bych teoreticky... Kde byli? Mám ještě kouzla, nemám. To byly lots of pikemen? Jo. Není 25, nebo... Měli si využít 3 hezky. Skip. Au, pich. Tady je 5. Pich, pich, pich! Haha. Zabili mi jednoho. Výborně. Sakra. Jeden zasraný pikeman mi zabil vaši unikot. To je fakt úžasný. Všichni máme 13. Dva jsem ztratil, zabil jsem jich 23. Výborně, mám druhou pilu. Víš, co to znamená?
to znamená šampioni a to znamená paladinové. A dokonce na to máme prachy. Skvěle. Máš tak?